Hoši, hlavně se modlete, jak nám nevypoví dráha. Já mám zakopty, jak dlouho vám to vydrží ta dráha? Nešlapejte po draze. Tak jdeme. Viděl, stopni si tam nepouštěný tam. Přátelé, dovolte mi, abych vás přivítal na naší knižovně Mistrovství republiky juniorů, kdy jsme byli pověřeni našemu trenérovi Benešovi. Chtěl bych vám popřát hodně sportovních úspěchů, příjemný víkend a ten, co postupí na finále, je ještě příjemnější. Tak já vás taky jménem výkonu výboru České fotbalovské asociace vítám na tomto mistrovství. Na této krásné přírodě, doufám, že si tady všichni lidi zahrajete. Některé z vás je to poslední možnost připravit ještě před odjezdem na mistrovství světa. Doufám, že to si dobře zahrajete. Pro ty ostatní je to příležitost si zahrát dobré kůželně a ukázat se před ostatními, že taky na to máte. Takže vám všem přeji, ať vám to hodně padá, ať se vám tady daří. Většinou z vás nebo 16 z vás, ale zítra potkám tady v finále. A mám tady jednu povinnost na začátek. Výkonný výbor čeká a na své poslední zasedání rozhodl o tom, že bude uděleno jedno významné ocenění sportovci i v jeho mladém věku. A ten sportovec mezi vámi, pokud do toho jsem, prosím. Jistě asi všichni víte, že Honza Fortiza dosáhl vynikající úspěch na světovém poháru a proto mu tady předáváme na výkonný výbor čeká a přibudeme platit za reprezentací. To máme tu zakázku sportu. Nazdar! Mirán mi říká, starší. 106 doplných, teď to tak dupe, já říkám, no ale teď hodí 3 hodiny, já se to dáš celý Se nám kofolu čičo, jako si žije. Jsem to namazaný.
Padne zítra. Čau, holky, jak to jde? Jsi v televizi, ne? Kde to Míro? Co děláte dobrého teďka? Umýváme nádobí. Nějaké jídlo ještě? Jo, je tam stekána. Chceš něco? Ne, já nechci, já to jenom kameruju. Tom kameruje taky věc. A i šéfka. No, dobré. To je naše velitelka. No jo. A pojď na tu jedničku, pojď. Paráda. Honza Kortizál, výkon 563. Vítěz a mistr České republiky Petr Míka, výkon 611. Josef Kořák, výkon 550. Zdeněk Kořák, výkon 583. Mojí povinností je vyhlásit výsledky mistrovství České republiky pro rok 2006 v kategorii juniorů. Na třetím místě Dvořák Zdeněk, to je lokomotiva České Velenice, výkon 1194. Těžko se to dává na takové vysoké hlavy, co? Druhé místo dnešním skvělým výkonem a rekordem kuželny si bojoval Sobčák Ondřej, SKK Náchod, výkon 1205. Takže ty slabší čísla vynechej, Bolzánu a teď jenom ty lepší, co byly dneska, jo? No a mistrem České republiky v kategorii juniorů pro rok 2006, já už jsem avizoval při ukončení startu, se stal dvojnásobný šestistovkář na této kuželně Míka Petr, KK Moravská Slavia Brno,